Dámy a pánové, dneska jsem se rozhodnul tady natočit toto videjko na jídlo, přátelé. Já jsem rád, že to tady můžu takhle natáčet, úžasné jídlo. Takže jak vidíte, fakt fantastické jídlo. Takže doporučuju těm vůbec celkově tohleto vyzkoušet, ale já bych si to dal jako desert, protože když si to dám k obědu, tak mám hned potom hlad. Myslím, že fakt úžasný jídlo, úžasný nátěr. Jdeme dále, máme tady další jídlo úžasný. Vypadá to fakt fantasticky. Myslím, že toto jídlo za mě taky boduje. Já tyto jídla mám rád, akorát mi tam chybí maso a sýr. Takže proto, jak říkám, proto bych tam dal toho ajdamu nebo čedaru. A pak bych to dal a myslím, že by to bylo lepší, ale někdo samozřejmě má rád tu zeleninu a nějakým stylem mořský plody, nebo co to tam vypadá, místo masa tam dali mořský plody. Nechápu, ale pak to vypadá úžasně. I přesto to vypadá úžasně, to bych si dal. Přátelé, máme tady špíz, krásný špíz, určitě byste si taky dali, pochutnali, ale já, jak říkám, tohle nezdravé jídlo, to už prostě nechci vidět, nezdravé jídlo, ale jak říkám, mám to taky rád, občas si to takhle dám taky s tatarčičkou, nebo co to je, možná je to mozzarella, ale myslím, že to je tatarčička a špízek, krásný, medailonky, krásný, to je fakt úžasný, nemůžu si to vynachválit, toto jídlo vypadá fakt krásně, takže děkuju lidem, kteří to tam dali. No, nicméně tady máme bagetku, jak vidíte, tak někdo, když nemá čas, jde do práce, tak si koupí radši bagetku takhle krásnou, myslím, že tato bagetka je trošičku ošizená tím, že tam není zase maso. Já mám radši maso než šunku. Samozřejmě tady se jedná o šunkový salám, který tam je, bohužel tam dávají, vždycky tam dávají šunkový salám, aby na vás prostě vydělali. No nicméně, jdeme dále, nebudu to rozebírat a je to úžasný jídlo. Jdeme dál, toto bych si třeba já například nedal, olivy, někdo to má rád, někdo si s tím vyhraje, je to krásný, samozřejmě je to krásně naservírovaný, akorát, že já bych si to teda upřímně nedal, protože mě to vůbec ani neláká, ty olivy. Já nesnáším olivy, přátelé, já nesnáším olivy. Ani kdyby ji dali do pici, tak ji prostě nedám do pusy, tu olivu. Přátelé, máme tady další a bulka Jose, máme tady naší bulka Jose. Loupák, tady někdo napsal, že to je loupák, nevím, je to bulka Jose pro mě úžasný, úžasný jídlo, takže nemůžu to, musím to vynachválit, lepší než to, co mám já, samozřejmě zase je tam víc zeleniny, ne masa, já mám radši maso, jak říkám, každý to má jinak, každý to má úplně jinak chuťový pohárky, dalo by se říci, nicméně máme tady nezdravé jídlo, smažák, lidi mají strašně rádi smažák, ale ty krokety, ty tam vypadají, jak když tam dali opravdu málo těch kroket, samozřejmě, že jsou sytý ty krokety, takže tam dávají míň těch kroket a dají takhle, ale takhle dva jsem nikdy ty ajdamy neměl, takže jak říkám, opravdu to tady vypadá taky úžasně, ale nedá se to jíst taky prostě každý den, aby jsme si dali smažáček, to prostě nejde, prostě je to nezdravý, ale jak říkám, je to suprový. Přátelé, jdeme tady na další a máme tady, tady si dáme toto, vypadá to krásná snídaně, jako říkám, úžasný, normální, klasická snídaně, rohlíček, samozřejmě, každý to má jinak, tady to mají se zeleninkou, taky to vypadá, ta zeleninka, krásně, takže dávám další bod, který se mi líbí, a tady máme jídlo, toto vypadá fakt jako dost pěkně jako to maso,
ale nedal bych si to jenom s masem, ale nějakou tou přílohou, chybí tam příloha prostě, možná, že ji mají vedle, neukázali tu přílohu a ta omáčka fakt vypadá, že je řidká, takže za to asi u šéf kuchaře by to asi měli přehodnotit, ten šéf kuchař, který to vaří, a udělat hustší tu omáčku. No, někdo to má rád řičí, samozřejmě, chápu, je to zjídelný určitě, takže mají radši řičí. No, přátelé, ještě vezmu tady jedno jídlo a máme tady kuřátko. Zážitek. Vidíte, někdo si tady konkuruje zážitek. O, vypadá to fakt úžasně, je to malý. Tak dáme ještě jiný jídlo, který máme rádi. O, dal bych si hamburger. Přátelé, dal bych si fakt hamburgera, dlouho jsem ho neměl. Já vím, že je to nezdravý, ale je to fakt dobrý jídlo. Hamburger jsem fakt dlouho neměl a s tím hovězím, to je úžasný. A už mě to prostě láká, ale bohužel se teďko nějakým stylem nedostavím do Prahy, takže pak úžasné jídlo. No nicméně, já se s váma tady rozloučím, doufám, že vás to nějakým způsobem bavilo a budu se těšit na další videjko a zatím čau a dejte mi odběr nebo like, samozřejmě budu rád za to. Zatím čau.